Dámy a pánové, dnes je 30. září a vyšla nám hra Zookosis, což je nějaká hororovka ze zoo. Nevím popravdě o tom moc a o to zajímavější to rozhodně bude. Já doufám, že se budete bavit, pohodlně se usaďte a jdeme na to. Dobrá, bylo tu intro, ve kterém mi... Ježiš, ta senzitivita je strašná. V tom intro mi tenhle ten frajer píchnul nějakou injekci do ramena. OK, tohle je nějaký takový inventář, něco podobného. Dvě herbal a jedny vegetables. Jo, to je prostě... Co jsem to k***** řekl? No, v tom intru prostě... Aha. To má fakt velkou hlavu. No a to jsou naše úkoly. Aha. Dobrý, hádám, že jedeme krmit. Vidíme, co nás čeká. Tyhle, ten je pěkně vysoký, par... Kam jedeme? Giref. Jdem. Tak jo, máme za úkol připravit žrádlo pro žirafu. Žirafa, kuk. Nechte mě vařit. No to si děláš, já to ovládám. Tři a půl kila. tak logicky, to je víc než půlka. Ty vole, já jsem se trefil. Jeden a půl kila. Dobrá práce. Vezme si tady náš vozíček a odvezeme ho k žirafám domů. K ním do zahrad a... Co to Kurňa bylo. Tak jo, tak jim otevřeme. Jo, to vypadá hezky. Huh? Hele, klid jo. A jak ti dám asi nažrát? Jo, někam kde žerete, musím najít nějaký. Z čeho se žere. A ah, feeding area tak tady, papaj. No, tak můžete jíst. Zatím atmosféra absolutně v cajku, nic se neděje, já se cítím dobře a žirafy očividně taky. Takže náš úkol je vysát hovna. Ano, to je moje vysněná práce. Od malička jsem, stěl, jsem se chtěl stát hovnou sucářem. Já nevím, jestli jim to strčím přímo do prd, nebo jestli najdu nějak, nějaký jako místečko, kde kálí, jo. To je jako vysavač. A že těch hoven tady je. Ty hovno tu předtím nebyly. No jasný, protože se nažrali. Jdeme jim změřit teplotu. Takhle to funguje, počka, tak to mám nic. Takže, Beau, ahoj Beau, jakou máš teplotu? 39,7, to působí přirozeně. Dobrá práce, Beau. Pou, uhni. Takže měříme pou. Oj, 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 pou je hodně hot. Ale co na to, Kleo? Kleo je v normě, ale, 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 pou, na tebe pozor, na tebe pozor, s tebou něco není v pořádku. ten stojí tak divně. Chceš mi co udělat, nebo? Jo, on čekáš, pojedu. Takže jsme naměřili žirávky a pou vyšel špatně. Budeme muset uzdravit poua. Dobrý, teď mi zase zaúkoloval. Já postupně budu plnit úkoly, až se začne určitě dít něco extrémně nenormálního. Jo, teď vyrábíme ty šipky pro tu žirafu. Dispenser, to mi je říká. Jo, někde hledám zbraň, co střílí ty šipky. Ale je tady taková tma. a ah, už ji vidím. Oh, Ježíš to je citlivý. Uh, ahoj. Pop. Dobrý, to bylo všechno. To není strašidelný tahle hra. Ale tak proč ne, veď? Hm. Uh, ty vole. Nemám to pokazit a já nemám v plánu nic kazit. Tahle zoo si díky mě povede velice dobře. Splněný tutoriál. Cože? On chce krást? Tokyo? Tak jdeme najít maso. To bylo někde tady. Ale však je to maso pro zvířata. Tak jo, mít. Vezmeme tam masíčko. Sice mám pocit, že když to udělám, tak dostanu nějaký trest. Že zlobím, ale to nevadí. Takže, co je za úkol dál? Dobrá, pojedeme na další zvířátko a tím je Wallaby. Klokan. V životě jsem neslyšel nikoho říkat takhle Klokanovi. Tak jo, Rozumím tomu, je to repetitivní práce, nic složitýho, prostě se starat o zvířátka. Se mě dovolá? Ano. Aha, někdo tu zmizel. Jo, jo, jo. Tady na tomhle místě je určitě něco divného. No dobrý. Tady na tom místě je rozhodně něco špatně, protože nejenom, že jsem přišel na pohovor a hned mi píchl nějakou injekci s drogama, ale... Ještě k tomu mi uprostřed noci volá ženská, že jí zmizel manžel. To neznačí nic dobrého. Ale já se nenechám odradit. Jdeme se podívat na klokany. Pemi... Pemi bleje. Takže namícháme jim to nejlepší žrádlo, co můžou dostat. Že dvě kila chtějí. Dobrý, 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 dobrý. Acept. Jo, máme tam nějaký malý mezery, ale to nevadí. To zvládnu. Já si myslím, že to sežerou i tak. A nic jim nebude určitě. Nasypem jim sem tady to jejich ten salát. Dejte si, dejte si. Je to jenom vaše? No jo, no jo, to tady hned položil. Dobrá, jdeme jim opět změřit teplotu. Nebo to není teplota? Tohle měří teplotu, jasný. Přestaň tu už. Ten nechutný. Kolik máme stupňů, Penny? Ne, stůj! Stůj, stůj, stůj! Ty vole, ten je teplej. Sally, dobrý, ten je v pořádku. Sally je OK, Penny má 48. Amy, Amy je v pořádku. Ještě mi chybí jeden. Dobrý, ještě se to pořád učím. Ještě jim jdu píchnout tady to. Vezmeme si krev. Jo, jo, ty tomu dáváš. Jak to asi tak udělám? Mě zbije, ne, když si vezmu krev takhle. Já si ho můžu pohladit, ahoj. A, ah. Takhle. Zatím odvezeme, co víme. Pak třeba vymyslím, jak měřit nějaký zvuk na nich. Musíme nejdřív se zbavit hoven. Oký Ještě je tu tahle věc, tuhle jsem vynechal. Já vlastně nevím, co to měří, ale jdeme to zjistit. Jo, úžasný, nevím, co to znamená. 96. Heal the animals, tak jo. Takže Penny vyšla špatně. A musíme jí uzdravit. Nevím, jestli je cesty zpět. Nevím, jestli je to možný zachránit život ještě. Ale udělám absolutně cokoliv, aby se mi to povedlo. Tohle je prej něco na... Na střeva. Takže na hovna. Jo a jde mi to! Zase? Halu? Ty vole, další úkoly. Oni mě nenechají pracovat v klidu. To je úplně jako v realitě. Aha. A už je to tu. Už bleju i já. Tak jsme zpátky. Co teď? Supply lever. To je co? To je tady. Co to Pan ku... Pane bože, náš zaměstnovatel je psychopat. Což... Což si myslí většina zaměstnanců v České republice. Teď se otočíme. A nebudeme koukat, co se děje. Jéé, mm -hmm, mm -hmm. kde <kly> yeah, se to tady vzalo, masíčko Zatím je to v celku originální hříčka, musím říct Kilo, ty vole, to bude těžký odhadnout uh, No, dobrý, to to, to, to to bude dobrý, to bude určitě dobrý 2,5 kilo z 6,3 Jo, to bylo dobrý, to bylo hodně dobrý Jo, to je v pořádku A jdeme na pupičky? To jsou mý nejbližší příbuzní. Měli bychom si rozumět. A jdeme otevřít gorily. <tějí> chief. Ahoj, Vopičko. No, krásný. A další. Pri chief je v pořádku. Budeme mu říkat raši šéf, to zní líp. Ten hor. On se fakt jmenuje Chor. Mm -hmm. a ten sedí. To je alfa, ty vole. To je alfa sameček. Mm -hmm. Dobrá práce. Je vidět, kdo je tady vedoucí. Ty vy jste vospalí, to je nechutný. Zatím to jde hezky. Zatím se tu nic šíleného neděje. Takže uděláme test výkalů. Jak to vypadá s vámi? Dexter i Pepper nejsou v pořádku. Co se týče krve a teploty. N, E, R, Ehrlichia Muris. Co je proti Ehrlichia Muris? Tady to je Ehrlichia Muris. Fakt zatím nechápu, jak to, jak to funguje. Byla tam velká bopice. Co jsem měl dělat, když mi utekla opice? A to byla velká opice. No já tam mám jet zpátky, no to víš, že jo. Si nejdřív uděláme nějakou ultra uspávací šípku, co je vypne. Dobrý, tahle šípka by ho měla možná vypnout. Jdeme se vrátit ke gorilám. Pam že mi nedá přes držku. Hm. Pane bože. byli na mě. Nevím, trefil jsem ho, nic jsem mu neudělal. Já absolutně nevím, co mám dělat tady v tý... Uh! Máš tam maso, tak si dej! A jako by mu ta šipka něco nakonec udělala. Že už měl jenom dvě srdíčka, něco mu, něco mu ublížit muselo, že jo? Ty vole, s tím se nedá mířit, ku... A, a do hajzlu, a do hajzlu. Kde pak seš On spí nebo co? On spinka? Co to bylo? Aha, to zabije. Tak pojď, bráško, pojď! Oh, hovno! Ty kokos! Ty kokos, co ty jsi zač? Chudáci v opičky, všechny ostatní chcíply. To je zajímavý. Musím, musím se pochválit. Hej. jasný. Mí postavě je úplně jedno, že bleje. A jak vypadá? Ale zabil jsem tu věc, mě spíš trápí, že v něm je nějaká améba, nevím. A nemůžu jí vzít, nemůžu s ní nic. Doufám, že už se neprober. A vypadá tak nějaký vetřelec, ty Novej supply? Bude to zase člověk? No jasný. Tokrát je to muž. A masíčko. Kde se tady jenom vzalo? Dobrý, dámy a pánové, já si myslím, že tohle video už je dlouhé víc než dost. Každopádně tahle hra je rozhodně zajímavá. A taky si myslím, že bude určitě dobrý nápad si ji dát ještě příště. Nebo na streamu. Doufám, že se vám to líbilo. Gratuluju těm, co dokoukali až sem. A hlavně se mějte hezky. Ahoj.